Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Dneska si zahrajeme opět Hello Neighbor. Minule jsme dohráli akt 2, dneska budeme hrát akt 3, takže jdeme rovnou na to. Dámy a pánové, je tady další minihra. Čtvrtá, poslední. Já nevím, kam mám jít, já nic teď už nevidím. No, to dveře. Nebo tičí lůžko. Tady asi ležela to, koho sousedí, ten, s kým jela sousedí, se vyboural. O. Právě umřel. Ale nejde vidět z námi ho důvodem. O, soused. Asi, protože to asi je jeho žena. Protože to by asi jako nebyl takhle zdrcený z toho. To je mi líto, sousede. No nic, to je asi... To jsou všechny minihry. Takže jsme tady, bydlíme v takovémhle malém skromném bytečku. Očividně spíme na tomhle gauči, jestli tě chlapi, jestli tě nebolej záda, tak jako nevím, no ale to pak tady máme. Prázdná skříň. Funguje tohle to? Funguje ovladač. Počkat. O, můžem dokonce sebi na televizi ovladače, počkat. Může, nice, takže tady položím zpátky telefon, nic tam není. Tam položím znovu, pokud to jde. Nejde. Tak co kuchyň, máme tady něco. Mouka, krajíc chleba, toustovač vajíčka. No, mohl bys to opravit tu skříni, no, trošku. Máme tady něco. Odpadkáč. Prázdný šuplík, lednička, je tam něco. No. Na snídaní postačí, že? A tady jsou další dvě jabka, tak koupelna, kbelík. No, nic tady není, můžeme jít ven. No, dopis. Tak to pak máme v něm. Očividně se musíme vystěhovat. Mizíme z bytu a jdeme někam jinam. Asi uvidíme, kam půjdeme. Toho našeho starého baráku tak vypadá. A co to je, co zůstalo se sousedovým barákem? Co? Furt ti můžu koukat do schránky, ty droubo. Tak se jdem podívat k němu. Lidi, co to bylo za stín. Asi to vypadá jako špatná vzpomínka na tenhle ten dům, takže něco takovýhleho. Takže jdeme se podívat. Zvoní nám telefon v domě. Nevím, proč nám zvoní telefon, ale to je jedno. Jo, potřebujeme klíč. Tak podíváme se do auta. Tady asi nic není. Jo. Kufr. A tady máme klíček. Super. Takže odemkneme,
položíme. Jdeme dovnitř. Tak jo, to je náš barák opět. To jsme my jako malí, to tak vypadá. Jdeme se kouknu, co tady máme. O, kuchyň celkem prázdná, nic tady není. Záchod, jo. A tam je furt stejný, ten se nezměnil. Tak asi jdeme zvedat, tady jsem se ještě nekoukal. Jo, to je náš kumbálek prostě. Tak jdeme zvednout ten telefon. Jo. No, tak jo. Kdo to mohl asi tak volat? No to je tak teďka, to je asi teďka jedno, když jsme šli jsme spát, takže vidíme, co se bude dít dále. Tak jo lidi, jsme doma, máme vybavený. Tady to vypadá, že to je asi sen, protože tohle to není možné mít v reálu, takovýhle barák. No tak jdeme tam, jdeme se tam podívat. Co máme tady všechno vůbec, jsem se to zajímal, mám tady prostě, tady prostě vylitá krabice, vylité lepidlo v té krabici. No jdeme se tam kouknout k sousedovi. Co sousede? Sedíš tady na tom ty jeden sousedko. Jako já nechci noc, takže já se nechám chytit. Co? Chytíš mě? No chytně, chytně. No jo. Tak děkuji. Tykož, aspoň něco uvidíme. Takže, co máme tady? Kufr a dalekohled. Tak se rovnou koukneme, co tady máme. Tady je vchod, tam vypadá, že... Jo, tam je ten exit. To je ten náš barák samozřejmě. Tamhle by něco mohlo být. Ale tady má velký vrtuny. Ten mlín tady prostě má. Je tady, co tady dokonce nějaký kolejnice, kdyby mohlo něco být. Tamhle je vláček dokonce. Tenhle nějaký generátor. Tady budem asi potřebovat, tady vypadá. Jinak tady asi nic zajímavého není, takže si položím dalekohled. A radši se ještě kouknu, co tady všechno máme. Jo. Asi už nic, vypadá, že už je všechno prázdný. Tak můžeme jít k sousedovi. Podívat. Tak jdi, no. A super. Nebo trošku jsem se lekl, ale tak to je jedno. Já si radši vezmu něco. Tohle tady tu jabku si vezmu. Se nám může hodit ještě. Co děláš, proboha? Já bych se potřeboval tam vidět, jako být podívat, jako by docela. Půjdeš směrem ke mně, nebo na opačnou stranu? Asi šel na opačnou stranu. Půjdem se podívat do kuchyně. Takže, tady nic není asi. Hele, něco tady je, ale tak. Tak jo. Máme něco v lednici? Ne, a v mrazáku? Keycard. Ona je zamrzlá, ale takže musíme rozmrazit. Kam vede tenhle ten kabel? Ten kabel vede tamhle k tomu generátoru, ok. Co se spí, co máme tady? Tady nic není. A ten kabel vede tam k tomu generátoru. Což je dobrý vědět. Soused tady teďka chodí někde. Takhle projdeme. Běž. Tak, neviděl jsi nás, sousede. Nic jsi neviděl.
Tady nikdo nebyl. Sousedé, no tak. Ty jsi opravdu musel. No nic, no, tak jdeme. Pokračujeme. Ale tak kouči někam, sousedé. Já bych teda prozkoumal. Tak jdeme. Tady je výtah. Tady asi půjde později otevřít. Tamhle jsou dveře na klíč, takže tam nemůžeme. Tady jsou taky další dveře na klíč, tady je podezřele velký obraz. A tamhle se dostaneme. Jak se tam dostat? Počkat. Takhle? Jo, jde to. Nice, jsme tam. Nice, takže celok máme tady. Jde to? Jde to. Wow. Tak tohle jo. Tam mám jít jo. Tak fajn. Nice. No a co tady? Nějaký obrazy, že bychom vzali. Nebo jako co po mně chtějí. Tady vezmu obraz. Položím. Wow, nice. Ten klíč asi nedošáhnu. Tamhle magnet gun. Zkusím hodit na tu páčku, co jsme tím udělali. No, oh, tady to teď jsme odstranili, jak koukám. Takže, odložíme. Vezmem. Ne, to nechci hodit. Ještě jednou. Vezmeme. Tak. Vezmeme do ruky. Nice, máme klíček. Jo, tady si odemkneme. Rychlej přístup. A koukneme se, co je takhle tady. Polož to, tak tady máme dobrá jako místnost s kamerama a kabel vede sem. Tak to vypneme. To je zamčený, takže se kouknu. Tady máme páčku. Já to tak jdeme. Deštník, to vím, že deštník stlumuje pád, když ho roztáhneme. Uděláme. Čeká, to odhodím do krabice. Ještě si tady vezmu klíček. Tak když si vezmu ten. To tak. A klikneme, tak to roztáhne, takže. Tak tady máme koupelnu. Co nepotřebujeme? Asi. Odložím si magnetka. Tak. Ještě to otevři. To je blbá židla. Tak, položím. Vezmu. A jdeme, tak jo. Jo, to jsme zpátky tady, takže nice. Teďka si... O, tady ten žlutý klíč, takže to si v podstatě jenom urychlíme přístup. Tak jo. Je nice. Jdeme se podívat sem. Já jsem se lekl. Oh. Wow. Usede. Nemůžeš, co? To troubo. Já ho chci ztratit, takže odběhnu. Tak. Ztrať se. Perfekto. Snad nepůjde sem nahoru. Se odešel, takže budeme si odemknout tyhle ty dveře na klíč. Je venku, teď je to slyšet. Takže, co tady máme? Nějaký schody nahoru, další deštník. Co je tady? Tady máme globus. Ten tady zatím nechám. Tamhle ta kulenice, tam jsme se pak mohli dostat. Ale já se tady ještě... Jo, to je zpátky tady tohle. Teďka tam rovnou skočím. Tak, jsme zpátky zde. Se lekl jako svině, susede. Tady ti chybí kousek plotu. A tak to nebudem řešit. Tak.
Jo, ale tady vezmu nějakou čatačku kytku. Jako ty obrazy jsou stále divný, jak jich tady dost, to dost tak tady obrazů. Nemůžu něco udělat, tady položím tu kytku. Rémně tady jdem to zkusit. Tak tady nic. Tady třeba nic. Nic to nedělá, tak třeba, že by to nic nedělalo. Já nevím. Tak, nic. Nic, nic. Vezmu a... Čekaj. Naposunuli. Oh, tady se nám otevřelo. Už jdi někam, sousede, fakt. Prosím. Počkej. Ale... Asi jsme si otevřeli... novou cestu. A to je kašlu, sousede. Jak si nás mohl všimnout? Najít. Začal dělat menší progres. Takže jdeme nahoru. Snad tady soused nebude. To si odstraním, otevřu. Zalozu tam. Jo, teď jsme tady nahoře. Tady máme nějaký okno. Já to nechci jako vysklívat tím magnetkanem, takže... Už, soused. Ne, ach jo. Takže, jsme zpátky. A teďka, já bych to asi teďka už ukončil, takže se zase mějte hezky. Zatím, čau čau.